www.touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku se podíváme na druhý nový tank, který e, přijde společně s narozeninovým eventem e, k výročí, devátému výročí tady této hry. A uh, same old story, úplně stejně jako u toho objekta 4.5.2k, tady to videjko dělám s celkem dost velkým předstihem, tudíž uh, ještě ve hře nemám ten event a uh, to, jak bude ten stroj získat, se může klidně ještě změnit. Uh, ačkoliv už to kolo na tom jejich oficiálním streamu. Ale to je v podstatě úplně jedno, pokud se k tady tomu stroji nějakým způsobem dostanete, tak po dokoukání tady toho videjka budete vědět, co ten stroj je za a jestli za to stojí nebo ne. Je to teda T42, sedmičkový americký prémiový metko. A dopředu musím říct, že to je velice příjemný tančík, který jsem mi hrál uh, fakt dobře. Je to prostě úplně klasický sedmičkový metko, uh, ničím nějak úplně speciální, to znamená klasický Američan. 10 stupňů dps 225 alfa, máte výborný dělo, výborný chování děla, dobrou přesnost, dobrý aiming time, nabíjíte 6 sekund, takže 2200 dpm a nějaký drobný k tomu. Pohyblivost taky není špatná, ale je to takový, opět říkám, klasický americký metko. To znamená, nečekejte od toho žádných 60 za hodinu maximálku, má maximálku 48, podobně jako perši, Petnové a td. a td. Uh, ale ta obratnost a pohyblivost je super. Ta maximálka je, dá se říct, jako jediná limitace. Uh, jinak rychle couváte, rychle se točíte, uh, jste svižní. K tomu stroji ještě tady to uh, legendární kamu Vesprkill, uh, což má přesně tady ten 80-kový vibe. Uh, má to asi uh, symbolizovat takový ty 80 kový limuzíny, ty auta, kadyláky a teda. Uh, ta legendárka se mi asi úplně nelíbí. Uh, ten stroj bez té legendárky vypadá takhle a má celkem pěknou texturu, má pěkně vymodelovaný kolečka, uh, takže to je určitě fajn. Co se pancíře týče, uh, rozhodně ten stroj nemá skoro žádný pancíř, uh, hlavně jde o tu věž, uh, ta věž uh, má silnej v podstatě, no, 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 um, mantlet je slabý, Mandle je slabý a jediný místa na věži, co dokážu bouncenout, uh, tak jsou boky té věže, uh, kde jsou samozřejmě už trošku úhly, anebo vrchní plát pod nějakým šíleným úhlem. Ale rozhodně bych na to nespolíhal. Jste sedmička, uh, jste schopný být i v osmičkách a uh, uh, proti osmičkám samozřejmě žádný pancíř nemáte. Uh, je to prostě metko, uh, relativně papírový, uh, je třeba na to myslet. Co se vybavení týče, mám tady nabiják, uh, pak tady pustím gun handling, Uh, mám to lepší HP, lepší opravy, uh, akcelerátor, uh, rychlejší cooldown spotřebáků, spotřebáků, uh, nahodil jsem tam uh, obě koly a uh, vylepšený benzín. Uh, za mě to takhle celkem funguje, ten setup. Dáme si teda uh, nějaký naživo zahraný bitvy, viděl bych to klasicky na dvě a uh, pokusím se vám ukázat ten stroj v co možná nejlepším světle. A jinak tady to videjko vyjde už v době, kdy právě bude ve hře ten narození nový event, tudíž je dost možný, že v době, kdy koukáte tady to videjko, tak už ten stroj máte v garáži. Takže snad tady to video někomu pomůže hrát ten tank. Jestli nás to teda hodí do bitvy, úplně, úplně klasický q -timey. ve videu dlouhatánský, to už je taková naše klasika. Uh, mám tady první bitvu na New Bay uh, proti je Smasher Magnate uh, 244. A uh, celkem, celkem nepříjemný tým, musím říct. Uh, ty vzory jsou nepříjemný jsem Smasher samozřejmě taky velice nepříjemný. Uh, pojedu doleva, pojedu doleva na ty nájezdy. Zkusím se zavolat o pomoc, třeba se mnou někdo pojede, když to nevypadá úplně dobře. Uh, Tohle to i skoro vypadá, že já tu možná. Můžu, můžu tady zkusit uh, potkat Tometko, uvidíme, jestli nějakým způsobem ho budu schopný uhrát, případně zrotuju uh, na, tu, na tu druhou stranu za našima hevinama. Tak, tam se objevila teda AT7, tamhle Bazoto a Smasher. Musím se dát bacha na toho Smashera a to Bazoto mi tady možná píkne. Taky jsem si dal pozor, nebo vy si dávajte pozor na to, že uh, ten tank má celkem vysokou věž, tudíž kolikrát uh, to může vypadat, že na vás nemák nevidí, ale on na vás ve skutečnosti vidí. Vy to Bazoto, já jsem na něj neviděl a on mi tady viděl prostě vrchní část toho mantletu. A hnedka mi tam poslal jednu ránu. Uh, to je celkem otravná, vlastnost tady toho stroje. Hodně vysoká věž a uh, zdánlivě, když jste schovaný, tak vlastně schovaný vůbec být nemusíte. No, já tady zůstávat nebudu. Uh, mají tady to SUčko, i to bazoto, i tu AT7, takže já samozřejmě uh, se pokusím ujet. A uh, tady mě bohužel rozebere to bazoto. On no, vypadá, že to bazoto není úplně, úplně špatný hráč, že aspoň trošičku tuší. Uh, já jsem už ztratil polovinu HPček, bohužel, takže Musím hrát teďka pasivně. Musím najít tady na to vzora, na to smashera, uh, něco tady začít konečně dělat v té bitvě. Tak. Magnát tady hodně agresivně nalítl na to nás hora. Zapnu adrenalin. Dám mu jednu. Uh, magnát po smrti. A uh, bazo to vystřelilo. A uh, ten smasher, nevím na koho kouká, musím se dávat pozor. Ať mě neone a to bazo to nám pojede na záda. Mm, mm, mm. Ne, já tady chci zůstávat. Asi tady nechci zůstávat. Já jsem říkal na začátku, že to je hodně nepříjemná bitva. Nebo aspoň tanky, které proti nám jsou, jsou hodně nepříjemný. Vzor vystřelil, takže já tady zkusím dát jednu ránu. Toho jsme šroje nestihnu, bohužel. Ránu do toho vzora. Bazo to na zádech. Na goldech máte celkem příjemnou pene, já si teďka nejsem úplně 100% jistý tou hodnotou, podíváme se v garáži. Ale ta penetrace je příjemná, viděli jste, že když jsem nabil hýta, tak jsem byl schopný probít vzora na vrchní plát. Což, což je celkem fajn. Tak, zatím mám teda 600 damage, rozhodně dost slabá bitva zatím. Tak já se pokusím bejtnout ráno to. toho Bazota třeba vystřelí, stane ránu od té habichy. A já nechci dostat zbytečně další ránu, takže já to radši zahraju velmi opatrně. Zkusím píknout takhle přesně ten pixel. Což se mi povedlo, tam zbývá to sůčko. A na kepu je pravděpodobně ta AT7, protože to je jediný nespotleživý tank, takže 100% bude na tom kepu není nikdo jiný, kdo by tam byl. Tady můžu tradenout jednu ráno s tím vzorem, zapnu adrenalin a skrze to DPM bych měl být schopný si toho vzora uh, minimálně takhle ještě nastřelit. Smasher taky vystřelil, takže uh, pokud si jenom trošičku rolnu, měl bych ho být schopný zabít. Co se stalo se zápalem, a což samozřejmě pomůže. Tak zkusím tady být ránu od toho AT. -čka. Vidíme, jestli mě píkne nebo ne. Nebo jestli vystřelí, nebo ne, tak. teda je celkem trpělivý, dost. Já mám toho tygra, asi to budu hrát kolem toho tygra. Zajedu se takhle dozadu, ať se despotnu. Ta AT se otáčí. Já nechám toho tygra tam nejed prvního, on má ještě HP, dokonce svítím. Takže a ten tygr to za mě potejkuje. No a Golda má vlastně ani ta AT7, není problém. A teďka možná mám problém, protože AT samozřejmě s adrenalinem má hodně velký DPM, -ko, ale já jsem, e, povedl se mi dostat se mu na záda. A teďka to už je pormalitka. takže na to, že ta bitva nevypadala vůbec dobře, tak nakonec celkem pěkný výsledek, skoro 2500 tisíce damage, 3 kily. A myslím si, že celkem pěkná ukázka toho tanku. A, hraje se fakt příjemně, DPM -ko hezký, pohyblivost hezká. A, i to, je, je to fajn low tier tančík. Uh, pokud máte rádi low nevadí vám hrát sedmičky, tak tady ten stroj je super. 243 na heatu, dobrý vědět, je to osmičkový dělo, uh, což vám právě dává mnohem větší konkurenceschopnost právě i třeba v nějakém špatném matchmakingu proti, uh, proti osmičkám. Uh, dáme se ještě jednu bitvu, uvidíme, uh, jak se ta bitva vyvrbí. Uh, teďka jsem byl vlastně v sedmičkách a šestkách, bylo by tím pádem dobrý, kdyby nás to hodilo do osmiček, ať si taky ukážeme, jak ten stroj, jak se ten stroj chová v nepříznivém matchmakingu. Takže, jestli nás to teda někdy hodí do bitvy, tak by to bylo velice fajn. Uvidíme. Počkáme ještě chvilku, případně, případně resetnu, resetnu frontu. Počkám ještě, počkám do minuty, případně potom resetnu frontu. Jako, nevím, je tam 57 ček, který čekají na bitvu, 42 šestek. nevím důvod, proč ještě dávno nejsem v bitvě. Proč ještě dávno nejsem v bitvě. A resetnu tu frontu. To vypadá, že to bude na dlouho, takže... O, musíme chviličku počkat. A pořád nic. A pořád nic. Já tomhle, já tomhle nerozumím. Já tomhle nerozumím. 51 sedmiček. Teďko teda 39. 47 osmiček. 29 šestek. Z tady těch čísel by se složilo klidně pět bitev. Možná klidně víc. A... Nevím, no, jestli ta hra hledá stejný stroj v enemy týmu, což, což, je problém, protože ta, samozřejmě tady ten tank ještě uh, nikdo nemá. a, uh, takže, Možná proto mám tak dlouhý queue time, těžko říct. Ale už to je teda přes přes dvě minutky, nebo kolem dvou minutek teďka. A když už teda tady čekáme dvě minuty ve frontě, tak se mi nechte to videjko vypínat s tím, že dáme jenom jednu bitu. Takže to už dočekáme tu chvilku. Snad to nebude nějak extra dlouhá chvilka. No ale tak no tak... 52 sedmiček Jdeme to takhle, zapnu nadvládu hmm. V té frontě by pak mohlo být víc, víc hráčů Takže snad ty Q time nebudou tak dlouhé Já si nepamatuju, kdybych měl mimo video dvouminutový Q time Proč vždycky, když natáčím video, tak se ta hra prostě rozhodne, že mě do té bitvy nehodí To je, to je vtipný a zároveň frustrující No už to je dvě a půl minuty, když sečteme všechny ty uh, fronty dohromady. Schválně, schválně, jak dlouho tady v té frontě zkejsnu. Uh, do komentářů uh, můžete zkusit napsat vaše tipy, a uh, za jak dlouho si myslíte, že uh, se v té bitvě teda objevím. Jestli teda to vůbec nějakou hru najde. Protože už to je skoro tři minuty. Já tady zároveň taky nechci úplně mlčet, takže se to tu snažím aspoň nějakým způsobem obkecávat. Ale teda už to jsou tři minuty. Už to jsou tři minuty, a uh, jestli budu čekat další minutu, tak uh, se omlouvám, ale tu další bitvu nedáme. Je, já nemám připravený žádný replay s tím strojem, nemám uh, za stolik nahránou. Hrál jsem s ním jenom uh, pár testovacích bitev, abych věděl, o čem ten tank je. Takže uh, to skoro i vypadá tak, že se smíříme jenom s jednou bitvou, protože to už je tři a půl minuty. A čekat tři a půl minuty na bitvu se sedmičkovým Metkem. Je opravdu hrozný bizár. Tři a půl minuty právě teď, protože byly, že ještě předtím, dvě minutový Qs. On počkáme ještě pár vteřin, ale uh, už uh, mě to trošičku přestává bavit. Tady čeká, věřím, že vás taky. Vy jste sem přišli se podívat na gameplay s tím tankem, místo toho tady čekáme na bitvu. Uh, už skoro čtyři minuty. Uh, počkáme do těch dvou minut a uh, jestli to nenajde bitvu do těch dvou minut, tak. Uh, se spokojíme jenom s jednou bitvou v tomto videjku, za což se omlouvám, ale jako úplně přímo za to nemůžu. Dobře, tak jo, a viděli jsme jednu bitvu s tou T-42, bohužel během 4 minut ve frontě nám to nenašlo žádnou další, a takže se musíte spokojit jenom s tou jednou hrou, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že to je sedmička, tak není moc o čem. Fajn metko, který má tak nějak všechny vlastnosti metka, to znamená celkem OK pohyblivost, dobrý díl, odboru gun depresi, a uh, je to, je to příjemný tančík na hraní. Jestli se k němu z toho narození, z toho narození nového eventu nějakým způsobem dostanete, tak uh, myslím si, že nebudete zklaman. Tak jo, já mám moc že jste koukali tady tohleto videjko, ještě jenom se omlouvám za ty uh, čtyři minuty vašeho ztraceného času ve frontě, ale byl to i můj ztracený čas a uh, až ten stroj uh, bude oficiálně ve hře, tou dobou, kdy tady to videjko vychází, tak už je oficiálně ve hře a uh, dostanu se k němu i, i já na svém osobním účtě, tak uh, si s ním možná ještě třeba nějaký uh, videjko, nějaký gameplay dáme třeba na Extra Blitz kanále. V uh, čemž je právě ten Extra kanál fajn, protože to můžu dělat tady ty mm, zbytkový videjka, který uh, se úplně nehodí na hlavní kanál. Tak jo, děkuji, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu a mějte se zatím moc pěkně. Ahoj! Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.